Jen před pár lety opravené chodníky na Vsetínské Hlásence a ulici Mostecká vypadají dnes takto. To hlavně díky nedávným výkopovým pracím, které zde pro T-Mobile prováděla firma, která na přibližně 250 metrech pokládala do země optický kabel. Samotná akce se ale měla realizovat daleko dříve. Čekalo se na dokončení obnovy fasády budovy státní policie. Takže tím se dostala trošku do časového skluzu a když dokončovala své práce, klimatické podmínky byly natolik nepříznivé, že nebyla schopna vlastně odvést tu práci v požadované kvalitě. Proto město Vsetín od nich chodník nepřebralo a uzavřelo s nimi dohodu. My věříme, že okamžitě, jakmile to klimatické podmínky dovolí, což bude někdy na jaře, to dá ta firma, která pro nás tuhle práci dělá, ta firma se jmenuje Infotel, do pořádku. Není to samozřejmě v našem zájmu udržovat ten chodník rozkopaný, ale vzhledem k tomu, že je zima a ty přípravné práce se prodloužily, tak proto došlo k tomu stavu, který tam teď je. Do té doby budou také realizátoři akce městu platit za zábor pod stávajícím chodníkem a my nepřebereme žádný chodník do té doby, dokud nebude provedeno měření tady touto deskou. Navíc na platbu za zábor veřejného prostranství bude město nově předem vybírat zálohu ve výši 50% celkového poplatku.